Svoďák! Dobrý večer. Tady to bude dobrý. Jo. To je cítit z vás úplně ano, sála. To je taková paráda, člověče, to je neuvěřitelný. Komedian tohle cítí, to je jako koň. Ta energie to z vás jde, člověče, už to rabuju. To je krásný. Hejte, ale jak to dopadne celý, nezáleží ani tak na nás, to záleží na vás. Jak vy se budete usmívat, jak vy se budete smát, jak vy budete aplaudovat, jak vy se budete řechtat, jak budete zvídaví a eventuálně se ptát, paní. Tak ten večer dopadne. Hejte, berte to jako, že to je jedinečná možnost, kterou jsme dostali, se sejít. Se sejít a na hodinu a půl si povídat a strávit báječný příjemný večír. My se o to budeme snažit, teď to záleží na vás. Běžte do toho. Josef Dvořák. Pardon, promiň Vítku. Ne, úplně v pohodě, prosím. Je to historicky poprvé, co host přišel ještě dřív, než jsem ho stačil uvést, ale... Já už jsem se nemohl dočkat. Fakt, ale... Chtěl jsem říct Josef a v tu chvíli už jste byl vedle mě, no, ale... No přesně, no. Ale já, když jsme sem přijeli totiž, když jsme... Tak jsme trošku... Mnohokrát jsme tady hráli, ale trošku jsme tak tápali a jak je dole ta závora, tak se nás ujal nějaký dobrý člověk a chtěl nějaký podpisy a říkal... Já jsem se ho ptal, kudy se tam vleze, protože tam je všude zhasnout a on říkal, okolo musíte takhle. A už byl v autě a jel s námi a... Tak jsem mu to podepsal, vylez jsem ven a on říkal, tadyhle musíte zazvonit, to je recepce a oni vám odevřou, víte, a vy výtahem vyjedete nahoru. Já jsem říkal, člověče, dobrý člověče, pán Bůh vás seslal, to je úžasný úplně. Tak to hned vyzkoušíme, tak jsem šel k tomu zvonku, zazvonil jsem na tu recepci a tam se ozvalo, prosím, já jsem říkal, tady Dvořák Josef. A byl chvilku ticho a pak jsem ozval, a vás neznám. Ale jeďte. No ne, no tak to abyste nespichnul, že jo? Ne. To, že na vás chodí plný sály, nic neznamená, lidi vás mají rádi. Jdete pít, pane Dvořák, to mám radost. Tak. Dostane se na moji druhou otázku. Vy jste vystudovaný automechanik. Vyučený, ano, pardon, to jsou vlastně to. Abychom byli přesní, tohle to mě zajímá, já vím, že jako z té knížky, protože já jsem četl tu vaši poslední, to už jsme si říkali vzadu, tak vím, že vám to jako moc nešlo, vy sám jste to tam o sobě psal, to není můj odborný názor. No, zajímá mě, jestli k vám byl život někdy tak v úvozovkách nefér, že přišla nějaká reálná situace, kdy po vás někdo chtěl tohle jako využít a řekl, hele, Pepa umí opravit auto, neopravil bys mi motor, rozbil se mi motor, nebo něco takového. No. Stalo se vám no, to? Musel, no, já jsem byl zaměstnán, já jsem 3 roky opravoval. Co živilo? Já jsem se 3 roky tím živil. Já jsem to musel nechat, jinak jsem zničil všechny auta v téhle republice. Já jsem musel to nechat, ale mě to strašně bavilo. Mě auta, baví mě do dneska, já mám autáky hrozně rád. I když vám to nešlo? Jo, nešlo, no to je... To je nějaký těžký, jo. Nebo šlo? Když nešla matematika, jak jsem říkal, to není chyba moje, to je chyba toho, kdo mě učí. Vy jste vyrůstal v Karani, potom jste se vyučil tím automechanikem, ale to jsem se snad ani v té knížce jako nedočet, kde a jak jste poprvé přičuchnul k divadlu, nebo jak jste se k tomu jako vůbec dostal, protože vy tam píšete a sám to říkáte, že jako vás to vůbec nelákalo, jako být herec. Ne, vůbec. Tak jaká náhoda tomu povolila? Auťáky, sport mě bavil hrozně, ale jako divadlo, tatínek chodil hrát divadlo s ochotníkama, sestra moje hrála divadlo s ochotníkama, byla o 8 let starší, maminka napovídala, tatínek měl opravdu špatnou paměť, ale neuvěřitelně, on si nezapamatoval nic. Dneska vím, jaký to je pocit.
Dneska už to znám, čoče. A oni byli ve kšeftě, tatínek s maminkou a se sestrou. A takže tatínek se učil texty za plnýho provozu toho kšeftu. Jo. Tam stála fronta lidí a otec hrál 11. přikázání. Tatínek hrál kněze. A měl tam položený texty. A on říkají, pane Dvořáku, já bych si vzal mouku a rejži, kdyby se byl tak hodnýka. Ano, ano, ano. Paní kněžno, hned jak se vrátíme? Ta koukala jak blázen, co ten Dvořák dělá. Říká, paní kněžno, hned jak se vrátíme? Paní kněžno, hned jak se vrátíme, přinesu to. A teď takhle si kombinoval ty texty dohromady a přišlo na představení, na premiéru v Kadani, v kině, krásný sál a tatínek, strašný trémista člověče, vešel na jeviště a v tu ránu nevěděl nic. A maminka byla v té klasické nápovědní budce. Ona malinka ta, která věděla všechny texty. Všech i pospátku. Koukala a táta jede. A táta vešel jako kněz a protože nevěděl text, tak žehnal. Bůh s tebou. A diváci koukali, největší hříšníci se začínali potit, protože otec dával rozhřešení celý první řadě. A do toho si čel jenom, mámo, nahlas. Nahlas, maminko. Bůh s tebou, synu. Dcero s tebou, Bůh taky. Buď s tebou, nahlas, mámo. A tam prej se ozvalo z hlediště. Paní Dvořáková, prosím vás, uberte, my chceme slyšet manžela. Tam já jsem si takhle přičuch k divadlu. Já bych se vrátil na vojnu. No. Já vím, že tam jste to měl celkem dobrý, že vám hnedka jako dali dělat řidiče. To byla taková fajnová, ne, jako práce. No, fajnovější z těch. No. Ale jako taky vím, že jste tam nadělal spoustu průserů, ne? Nebo... Šílený. Šílený, člověče. Tam dělal divadlo. Už s kladivadlem? Ne, to bylo ještě před kladivadlem. Jste si tam založil nějaký svůj soubor. Já jsem to dostal jako nabídnutý. Já jsem potkal politruka tam, a protože oni nám rozdali hned takový, když jsme přišli takový nějaký lejstra a takový dotazníky. Jo. A já jsem na tohle nepozornej, tak jsem to ani moc nečet a všude jsem psal ano. Ať to mám hotový, co tam může být, co by bylo nějaký kontraverzní. A tak jsem mezi tím taky napsal ano, že jsem vedoucí divadelního souboru a že jsem režisér a spisovatel. To jsem všude napsal ano. A já to ani nečet. A on říkal, Dvořák, já jsem četl ten váš dotazník, to je dobrý tohle. Nezaložil byste u nás soubor? Já mu říkal, soubor čeho myslíte? A on říkal, třeba, že bychom udělali soubor tamburašů. To nevím do dneška, co je. Já jsem říkal, to je jednoduchý. Tamburaši, to je moje silná stránka. Říkal, výborně, co potřebujete? Já jsem říkal, 3 dny volno, dejte sem knížku, hned mi to napsal. Já jsem odjel do Kadaně, přivez jsem texty divadelní hry, 2 dny jsem v Kadaně vyprávěl, jak bráníme vlast. Půl města mělo 2 promile. Já to vyprávěl tak vehementně, že všichni chtěli být u toho a mít tak rozářený oči taky, že jo. A přivez jsem ty texty a teď se rozkřiklo po kasárnách, že já dělám divadlo a že tam je 5 vojáků a 5 ženských. A ty ženský jsou zdravotní sestry z posledního ročníku. Ty vole, co já měl kamarádů. Všichni za mnou chodili a já jsem to obsazoval. Teď jsem měl ty děvčata k mání. A přišel Jarda Martinec, můj kamarád, ale opravdu kamarád z Kadaně. Jo. Jsme se znali ze školy. A ten přišel taky jednoho dne a říkal, Josef, vemi tam taky. Já jsem říkal, Jardo, to nejde, ty koktáš. On říkal, no jo, já koktám, ale jenom když jsem klidnej. Ano. Já jsem říkal,
Já jsem říkal, to jsem v životě neslyšel, člověče. Jako, no, to, že by si nebyl klidnej, to ti můžu garantovat teda. Vzal jsem ho tam. Fakticky, já jsem ho tam vzal. Přátelé, to byl takovej malér, to byl neuvěřitelný. Nadspaná jídelna kamarádama, zase tam byla komise civilní a první, byla tam muzika, kterou jsme si půjčili, která k tomu hrála, a první číslo bylo setkání vojáka s nějakou krasavicí. A voják seděl na lavičce a krasavice přicházela a začínal jejich dialog. My jsme to moc neskoušeli. Teď běželo představení, ona přišla, šla kolem mě, říká, dobrý den. A on jí měl zastavit a pozdravit jí, jenom že on neřekl nic. A ona prošla a on za ní dělal. A ona, protože byla neskušená po divadelní stránce, tak jí napadlo jedině se otočit a šla zpátky a říkala se, dobrý den. A on se zase otočil za ní. Já jsem na něj volal z toho portálu, mluv. Mluv, já tě zabiju. Řekni něco, odpověs jí. A ona mě dělal. To byl malér, to skončilo zase. Já jsem šel k té porotě a tam byl nějaký chlap. Tentokrát ale to byl dobrák. A ten se na mě koukal a říkám, jste to režíroval? Říkám, ano. A říkám, tak já vám něco řeknu, vojáčku. Já po těchto soutěžích jezdím už asi 25. rok. Tohle jsem ještě neviděl. Ale teďka, jako bych nejradši prostě se dostal už k tomu kladivadlu. No. Protože z té knížky a z vašeho vyprávění, co jsem tak jako poslouchal, chápu, že to byla krásná etapa, velmi důležitá, že se v ní vlastně stalo to, že jste to herectví vzal, že se vám to zalíbilo a tím hercem jste se rozhodl jako stát a být. No a taky se mi líbilo, že jste s kladivadlem jezdili všude možně jako po světě. To znamená, vy jste se museli učit jako ty hry v cizích jazycích, nebo jak tohle to fungovalo? My jsme byli šťastní, že jsme vůbec dostali nabídku dostat se, jako zahrát si venku. No jasně, to bylo tenkrát. No, ještě. Tenkrát. A jec, my jsme dostali tenkrát pozvání na festival do Flensburgu, do západního, tenkrát západního Německa. No jo, no. Tam byla podmínka, že se musí samozřejmě to představení odehrát v jazyce, to znamená v němčině. A já jsem měl za sebou 10 lekcí němčiny. Já jsem se tak dokázal vyptat opravdu, kde je nádraží. To je Weiss Bahnhof, bitte. Ja, danke schön. Jenomže to jsem nepotřeboval, to se málo kdy je člověk v situaci, že denodenně hledá nádraží. A pak jsem uměl pár takových frází a jinak já jsem s tou němčinou strašně zápolil. A to bylo úžasný teda. My jsme třeba, tenkrát jsme kladivadlo podniklo, a to se tady možná ani nevědělo, člověče, že jsme byli v Dánsku, v Holandsku, v Německu a teď zase z úsporných důvodů jsme bydleli v soukromí. Bydleli jsme u lidí, kteří jako ochotníků nebo příznivců Němců, příznivců divadla. A já vím, že jednou nás ubytovali s Lučkem Sobotou. Jo. Jeli jsme autobusem a teď jsme věděli, že budeme zase bydlet každý v rodině někde. A ten Luděk seděl a říká, ježíš, já neumím německé ani slovo. Já jsem říkal, to praskne brzo. Tím se netrap. A on říká, já vůbec nevím, co mám dělat. Já říkal, já ti poradím. Nauč se větu, ich bin müde. Ich bin müde. Já jsem unavený. Jo? Oni pochopějí, protože vědí, že máme dlouhou cestu za sebou, jsi unavený, dají tě spát. No, a teď jsme zastavili, autobus zastavil, tam bylo Herr Dvořák, Herr Sobota,
Tak jsme vyšli každý s tím kufírkem ven a ten autobus jel dál a rozvážel to po městečku a Sobota říkal, toho si brali a ten lidi říkal, ahoj, ahoj. A teď kolem mě byla nějaká taková nějaký lidi, kteří mě vedli do rodiny tý, kde budu ubytovaný, a já měl připravenou takovou řeč pro ně. Začalo to tím Guten Tag. Ono jich bylo, ale snad měli náštěvu nebo co. Tak já jsem to pozdravil a hned jsem to vzal to kolečko ještě jednou, jako, že jsem někoho přehlíd a do toho jsem spustil, došli jsme ke stolu a já jsem říkal, já, aber ich bin, mein Name ist Josef Dvořák, ich wohne im Aussig an der Elbe. Ja, das ist Stadt 100 Kilometer von Prag auf Nord. Dort spiele ich im kleinen Theater. Das ist Theater nur für 70 Personen. Das ist alles, ich spreche sehr schlecht Deutsch. Und die Niemzy, perfekt, sprechen Sie perfekt Deutsch. Perfekt, no a za chviličku najednou přišel a takhle jsme si povídali a telefon. A herr Dvořák, máte telefon? Já jsem říkal, já telefon tady? To nebyly mobily. Linka, já jsem říkal, jo. Tak jsem šel a jsem říkal, Dvořák? A tam bylo, Sobota, ty vole, kde seš? Já jsem říkal, tady jsem kousek od tebe bydlím. No, hele, pojď sem, člověče, protože tady je obrovský mejdán. Tyhle, tady to žije. Tady, a oni mluvili francouzsky a Luděk mluví francouzsky trošku. Říkám. To jde, já jsem říkal, já nemůžu, člověče, Luďku. Já už jsem řekl, ich bin müde. A on říká, kašli na to, dělej, že jsi se přeřek. Pojď, to se musí zúčastnit. Já jsem říkal, ne, nebudem ze sebe dělat blbce, prosím tě. Řekl jsem, ich bin müde, Luďku, ahoj. A tak jsem vešel dovnitř a říkají, co, kdo? A já jsem říkal, a kamarád, alkoholik. A oni říkají, aj. No jo, no. Ale vy jste říkal, že jste unavený. Já jsem říkal, já. Ich bin my. A říkají, to je škoda. A tak prosím vás, my jsme dali služce na večer volno, a jsme pozvaný vedle k Francouzům, tam je velký mejdan. Nemohl byste nám počkat u dětí? Vás říká, já, to, s tím jsem přece přijel původně. Oni odešli a ty dva pazráti mrňaví běhali kolem mě a mydlili mě a volali furt onkl. Já dostal rád, člověče. No, ale to jsem trošku odbočil. Já se chci, jako po takovejhlech jako úžasných představeních a rolích, samozřejmě ty úspěchy na sebe nenechali čekat, takže já se chci teďka dostat k prvnímu filmu. To byla Čest a sláva. No. Ten jsem si pustil kvůli vám. A zapnul jsem si zároveň i stopky a Josefe, celých, napsal jsem si to, 14 sekund jste tam byl. Fakt? Jo. Možná jsem vám 2 sekundy přidal ještě, ale... To jsem si myslel, že tam hraju jenom čurdu. Jestli znáte ten film, je to nádherný, krásný, historický film. Pan Heger v tom hrál, paní Bohdanová, Láďa Menšík. A teď já jsem vždycky ráno mě nalíčili a byla to taková vyhladovělá tvrz. A já jsem mě vždycky nalíčili, oblíkli do nějakých hadrů, v podstatě mě zamazali jenom a posadili mě, byla zima, do maringotky a tam seděli tyhle esa a povídali si spolu a já tam seděl na bedně s uhlím, protože se tam topilo takhle a čekal jsem, až na mě dojde. První den nic. Druhý den nic. Třetí den nic. Říkám, už mám jenom 2 natáčecí dny. Tak ten předposlední se otevřeli dveře a říká, je, vy jste tam ještě nebyl, pojďte. Se jmenujete? Já jsem říkal, Dvořák. To bylo jak tady ve Vrátnici. Neznám.
Neznám, ale pojďte. Ne, ne, to nemůžete to. A tak jsem vyšel a já si říkám, co bych mohl nabídnout. A on říkal, tady vám řekne, a tam byl příbuzný pana Záhorskýho, který byl takový jako z toho nad komparzistama měl moc. A taky byl oblečený takhle zmaškaráděný jako já. A říkal, pocaň, chlapče, pocaň. Budeme odevírat vrata. Vrata velký, otvrze. Já jsem říkal, ano. Co on říkal, vem za ně. A tlač. Zavřít vrata. Říkal, ano. No, ještě víš, jako ty vrata, jako, a teď mě školil. Teď mi dával zabrat takhle. A tak já jsem to potom odevřel, no a když přišlo na tu klapku, na ten záběr, tak nám řekli, odevřete vrata, projede kočár a zavřete je. No jo, a to udělal a uvědomil, a protože nic jinýho, tak jsem si uvědomil, že to opravdu hlavní role není teda. Že tu fámu, kterou jsem o sobě vypustil po Ústí nad Labem, si teď pěkně odskáču teda, no. Ale kamarádi, ono to potom prasklo a ty to věděli a tak se smáli a bylo to v klidu. No jo, jenomže já jsem přijel do Kadaně naštívit tatínka a maminku, který málo kdy někam chodili. Já měl volno jenom ten večír a přijdu a odevřu dveře a otec jako na svatbu, maminka oblečená, já jsem říkal, kam jdete? On říkal, na tu tvoji čest a slávu. Já jsem říkal, mami, to ne, ani to není potřeba. Hele, pojď, sedneme si, já budem si povídat. A on říkal, Pepíčku, všem jsem řekla. Je to v letním kině. Jde celá Kadaň. Je vyprodáno. Ty blázne, odešli. Já jsem doma trpěl, vrátili se. Otec nemluvil. On chodil. A maminka si sedla a říká, Pepičku, ty jsi tam nebyl. Víš, a to se mě dotklo zase. To 14 vteřin. A říká, to ne, mami, já jsem tam byl. On říká, nebyl, Pepičku. Jsem se dívala celou dobu. Víš, někdy se mi stane, že zachrupnu. Teď jsem se dívala, nebyl. Já jsem říkal, a kdo odevíral ty vrata? Říkal, jo, tak to jsem kejchla. Nebo něco takového se jí přihodilo. Takhle, no. Čověče, to byla první role, takhle, ale krásná. Krásná, krásná. No a já jsem samozřejmě, jelikož mě... Není malých rolí. Tady úplně absolutně, jako doslova, tady to platí trojnásobu tohohle to. Ale jako vidíte, i jako z otevírače dveří, jako kam se to dá dotáhnout, jako tak. No, pozor, no, no, no. Pozor. Možná, já jestli někdo vám nevolá třeba s nějakou rolí, že jo, jako, proto jsem to zastavil. Nějaká 14 vteřinka. Takhle, zeptáme se takhle, nepotřebuje někdo otevřít vrata. No, jako... Podívejte se, musíme se domluvit na honoráři. Dneska už to zadarmo neodevírám. Tak, zadarmo to neodevíráte a 6 točících dní tam taky nebudete, pane Dvořák. To je pravda. Zas na to máte... To je mrhání časem. Na to máte už taky svůj věk a to je jako... No. To je blbost. No. Ale... To bychom se taky nemuseli dožít. Přijel člověč, než na něj došla řada. Už si neotevřel. Ty filmy, který vy jste natočil, tak ty jsou pro mě takový už dneska, jako, jak to mám říct slušně, no, je to zlatý archiv. Až takhle? Ne, no, tak je to, jsou to dobrý filmy, jako ne, nebo Nemocnice na kraji města, to byl zrovna seriál. To bylo dobrý, no. Jako Návštěvníci, já se k ním ještě dostanu, ale pro mě osobně, odkud já si vás nejvíc pamatuju, tak to jsou Večerníčky. No. Já jsem na vás vyrůstal prakticky, jo. To se furt točí dokola, jako Maxi Pes Fík třeba, prosím, pardon? Znáte taky Večerníčky? No tak vidíte, tak jsem na to nekoukal sám, pane Dvořák. No. A zas tak velkou sledovanou se nemělo.
Zrovna to tak vyšlo. Já neměl čas nikdy. My jsme hráli, v té době já jsem hrál 45 až 40 představení za měsíc. A najednou já den před natáčením toho večerníčku měl volný večer. No co může člověk udělat, než jde do hospody? Tam na Vinohradský výborná restaurace v Radiopaláci, vynikající Plzeň. A teď ji musí umět točit. A když ji umí natočit, tu Plzeň, to je rozkoš úplně, že jo. Vidíš, ten hostinský, když musí mít glanc, musí to umět. Opravdu, ta nesmí, ta pěna musí být, to je šlehačka, to musí být úplně rovný, žádný čepici, že to mě úplně rovný, nesmí tam kápnout kapka do toho. To vidíte, jak on to točí a kouká, ten říká, ježiš, to je nádhera. Teď vidíte tu rosu, jak teče takhle po té sklenici. No prostě jsme se zmazali. No byl to nádherný večír. V životě neviděl někoho tak dlouho popisovat. Jako... No, to je ta chuť ano, toho. Ano, ta ano, chuť, to musí máme, mít chuť. Jo. Všichni máme chuť na ano, chuť. Ano, ano. To není to prach normální, vulgární, ličí do sebe. No my jsme tomu podlehli a navíc, ještě já jsem v té době trochu kouřil, koketoval jsem s tím dlouhou dobu a hulili jsme normálně jak cikáni za stromem. To bylo... Kamaráde, ošem v té kombinaci, já jsem si vůbec neuvědomil, co to způsobí a ráno jsem se probudil, měl jsem natáčení, tak jsem vstal a jdu jako opláchnout se do koupelny a teď promluvím a teď jsem chtěl promluvit a zjistil jsem, že nemluvím. Že ze mě jde akorát horká pára. Říká, ježmar, co já budu dělat? No co s tím nemůžu dělat? Tak jsem říkal, no nazdar. První natáčecí den, tak jsem si objednal taxika a jel jsem do studia se omluvit. A tam seděli už připravený, nachystaný pán režisér Bedřich, Droboučkej, takový chlapíček a paní produkční vedle něj, pan inženýr Astruk, zvukař, seděli, čekali a teď já vešel a byl jsem o 3 schůdky vejš než oni a chci se pokusit něco říct, o pozdrav a ten pán režisér vstal a pane Dvořáku, my máme radost, že se tady už... Pojď tomu, jako drobný mužiček, oni byli všichni trošku praštěný. To nejde jinak, to nemůže dělat za chladna a se salámem v ruce. A já mu říkám, no jo, pane režisére, já vůbec nemluvím. Já nemůžu vůbec mluvit. On říká, takhle bude mluvit ten pes. Já jsem říkal, já se nemůžu scákat. No, to bylo úžasné, ale... Musím vám říct, že když jsem na to jako teda ten 7letý chlapeček koukal, to, kdybych věděl, že ten pes je ožralej ve skutečnosti. Jenom v jednom díle. V dalším už to po vás chtěli. Jo. No. A hlasivky máte v pohodě, nemělo to nějaký... Ne, ale dneska jsem takový trošku, jsem vorvaný, jak je blbě venku, tak to cítím, ale ne vůbec, to já mám hlasivky jak dráty. Teda. No ano, to můžu potvrdit, no. To vidíme všichni a je to paráda. Pojďme dál, vraťme se k té nemocnici na kraji města. To byla taková jako jedna z těch rolí, kterou jste se zapsal víc do povědomí televizních diváků. Tohle natáčení je opředený jako celou spoustou historik. Třeba, jestli pamatujete tu slavnou dortovou scénu s tou Janžurovou. Taky ji znáte, jo? No, já vím, Janžurka. Já nechci, bum, já jsem mluvila paní Božák a já to vím. No, vidíte. Janžurka chtěla to miminko, ne? Potom, jak to... No. To já jsem měl chvilku v obavu, že dortová bitva začíná, teda. Že se čekala na tenhle moment. A metnete to po nás. No, tak to byla... No, jako... Já teď no, tak jenom, to byla... S kým chtěla to dítě mi vysvětlete, nebo to ne, tomu nerozumím, nebo to už nebylo s vámi. To já... Ne, to já si nepamatuju, tohle se opravdu... Kdo chtěl mít s kým dítě, to já nevím teda. Já chtěla
Janďurka. Co miminko, na co nakonec? No, ona chtěla, no tak to jo, ale jako v týhle, já nevím, jaká odpověď by vás nadchla, takže ne. Víte co, já vím. Počkejte. Já bych řekl, že ona stoprocentně chtěla miminko, že máte pravdu. A teďka už bych šel k té dortové scéně, jak se natáčela s tou Vivou Janďurovou. No je to trošku, je to tak, že ta Ivuška je samozřejmě vynikající herečka, to není třeba vysvětlovat, to všichni vědí, no a je pečlivá. To je třeba říct, aby kdybyste náhodou s ním měli točit dortovou bitvu, abyste věděli, co vás čeká teda. Protože pan režisér Dudek přišel a říkal, Ivuško, Pepo, pojďte sem. Hele, já bych byl rád, kdyby jsme to mohli udělat na první dobrou, aby jsme, protože to znamená potom odlíčit zase a přelíčit pan Dvořáka. On čas nás vždycky trošku tlačí, pojďte to zkusit na první dobrou. No. Ono by to chtělo prostě mu ten dort tam plácnout na ten obličej. Což já jsem nadšeně souhlasil. To jsem nevěděl, do čeho jdu. A teď říkal, takhle poběžíte kolem, jako budete se honit v bytě, jo? Tady si na vás Ivuška počká, plácne vám, tady ta kamera to bez sněla, plácne vám tam ten dort. Klapka, jedeme, dvakrát jsme to poběhli, ona tam čekala s tím dortem, ne, že ho plácla, ona ho vetřela opatrně a pečlivě do celého obličeje a furt k tomu mluvila. Pan režisér byl nadšenej. Já jsem netušil, kolik odporů má člověk na hlavě. Všecko se podařilo ucpat. No. Já jsem se takhle dostal při svý jedný z prvních televizí, no možná nevíte. Jsem dostal roli od Evžena Sokolovského a přišel jsem na první zkoušku a tam obsazení byl František Filipovský, byli tam asi 3 lidi z Národního divadla a když jsem tam vešel, já chodil v krátkých kalotech, džíny a batikovaný tričko, pánové vázanky, sako, já vypadal normálně, jak když jim nesu poštu. A ten Sokolovský říkal, tady pan Dvořák, budete hrát všichni na něj, jo, ten hraje hlavní roli, já jsem se styděl. A teď jsme četli scénář a já jsem došel k tomu, já jsem hrál zákazníka, viděl někdo tenhle ten film, já hrál zákazníka v lékárně a František Filipovský hrál lékárníka. A teď jsme četli ten dialog, to byla to první zkouška, čteme to a já jsem došel a on říkal, co vy si přejete, co potřebujete, co vás trápí. Já jsem říkal, já bych potřeboval jednou izopropyl pro Pemil barbitul saure s penildym metylalkohol. Říká, to mám říkat? Ten Sokolovský říkal, rychle. A ten František Filipovský říká, to netráp, že ne. Netráp ho. Prosím tě, přeci se to nebude učit z paměti. A já to tam nechám napsat, tak výtvarník to udělá jako, že tam ten lék je a on to přečte tím periferním viděním. A ten Sokolovský říká, ty se ho zastáváš? Tak to bej říkat taky. Ty a teď z té kolegiality najednou, teď mě bylo blbý, že jsem toho Františka takhle, ale nechtíc do toho vtáhnul, jo. Tak jsem říkal, ježišme, já se omlouvám, pane Filipovský, říká, no to je dobrý, to je pořádku. A tak já jsem se to učil, kamaráde, já jsem chodil po Libni a měl jsem to napsaný na papírku. Izopropyl propyl. Já jsem se to držel a byla další zkouška po týdnu a to právě jsme se učili od těch starých bardů, že na zkoušku musíte přijít připravený a nachystaný. Ono to vypadá, že my nachystaný nejsme, ale to je jenom zdání. A čím líp to člověk udělá a to zdání budí, tím je to lepčejší. Kamaráde, já jsem ten text si navrtěl do hlavy a teď jsem sám byl na sebe zvědavý, jestli to trefím nebo ne. A došli jsme k tomu a tenka, a co vy byste si přál? A já jsem říkal, já bych si přál a odevřel jsem pusu a Sokolovský říkal, stop, prosím tě, neříkej to, já jsem to škrt.
A já do dneška vím izopropyl barbitul, caures, metyl, dimentol, aminopyrazonol. Čemu mi to je jako to samý Vojc Bahnhof. Izopropyl barbitul, caures, Němci říká, je tady Pepik. No, já se jenom chtěl říct, už se blížíme k tomu závěru, kdybyste se někdo chtěli na něco zeptat, můžete. Ten prostor tady je. Chápu, že když se vás na to někdo zeptá, tak už nikdo se na nic ptát nechcete, tak v klidu. Počkejte. O tom jsem nepochyboval. Zase půjde o nějaký dítě, víte? Jak se natáče cyklus Humberto? Bo mi to vzal zpuší. Jak jste natáčeli cyklus Humberto? No tak cirkus Humberto byl, to je zvláštní, já mám světský hrozně rád. Já mám rád kolotoče, já mám rád střelnice, cirkus, od malička úplně. Jako, já jsem dokonce přemlouval rodiče, jestli by mě aspoň na prázdniny nenechali jet s nějakým cirkusem. Jenže já jsem tak, ta romantika, kterou si člověk vysnil, tu jsem si transponoval do toho cirkusu a toužil jsem potom někdy večer sedět u maringotky, aby tam hořel oheň, a klauni a stavěči, tenťáci, aby tam seděli a vyprávili. A představte si, že já přijdu do Prahy a volají mi z televize, že se bude točit cirkus Humberto a že pan režisér František Filip mě obsadil a že budu hrát jednoho z tenťáků. Já jsem nadšenej, krásný. To je tak nádherný seriál. No, nikdo to z vás zatím neřekl, tak to řeknu já. Jste se měli čeho chytit. Úžasný. A já si vzpomínám na poslední natáčecí den. My jsme točili v Hostivaři v ateliérech. Tam byla postavená manéž. Tam bylo asi 50 nebo 60 komparzistů. A já jsem měl poslední natáčecí den bez textu. Říkal, co se mi může dneska stát? Přišel jsem, přinesem šampaňský, ráno do maskérny, kaj loučíte se s námi? Já říkal, tady to je. Odevřete to, nalejvejte to, přátelé. Bylo to krásný, bylo to nádherný. A šli jsme na plac točit a přišel František Filip a říkal, tak pojďte, jak to uděláme? To je opravdu... To byl velký režisér a velký kulihrášek. Říkal, Pepo, ty to máš dneska celkem jednoduchý, tady je mučednický kůl, v prostředku manéže, k tomu tě uvážou a budou kolem jezdit indiáni a bude, jak oni měli takovou tu scénku, jak dělali takový manažer, takovou scénku tady uděláme. Já jsem říkal, no, to je dobrý, tak výborně, Františku, važte mě. A kolem krku ti dáme krajicu. Kolem krku ti dáme krajitu. Já jsem říkal, to nedáte. To opravdu nedáte teda. On říkal, dáme, Pepičku, dáme. Já jsem říkal, Františku, nedáte. Jestli mi dáte krajdu kolem krku, tak já mám infarkt. Já normálně to flákne se mnou na zem. Říkal, dáme, budeš svázaný, neboj se moc bránit. Já jsem říkal, nedáte, Františku, já začnu křičet protistátní hesla. Mně to je úplně jedno, ať nás všichni zavřou teda, ale já krajdu kolem krku mít nemůžu, já to nedokážu. Prostě to já nevydržím. Říkal, včera tady byl Franta Němec, měl jí kolem krku. Já jsem říkal, ten je z národního, tam jsou zvyklí na jiný věci, kamaráde. Dámy a pánové, Josef Dvořák. To se vám chtěl říct. Děkujem. Ježiši. Ano, určitě brzy děkujem. Děkujem dámy. Děkujeme moc. Josef Dvořák. Děkujeme.
Děkujeme. Jada, ta, da, da.